final game of the season. It's still in the Tengo Donato. Yeah, it is, and that's a great situation for both these teams. It's been an entertaining campaign, you have to say. First half getting underway. It's Valencia who kicked off. Valencia will go with this team today. Neto starts in goal. Ezequiel Garay starts with Gabriel at the back. And it's rounded off the team with these two strikers. The Atletico Madrid lineup. Starting in goal, Jan Oblak. Felipe Luis starts with Juan Fran in the fullback position. Koke starts with Yannick Ferreira Carrasco. Oh, Cognato, to byl jasný gol a on to vytečuje tou jeho nohou. Tak jsi to střelil přímo na něj, jo. To nějak nešlo, jako tam nebylo nějak místo. Tak tady to bylo hodně špatný. A jako krásná přihrávka do pravého místa. Got the tackle in. Quick witted and quick in his movement too to intercept there. Well, more news on the injury from Jeff Shreves. Yes, he went over on his ankle, but we all know what he's like. There's no way that that's going to force him off. Cheers, Jeff. Felipe Luis. That's an advantage law applied. Dude, I think he's a foul at 106. Well, sometimes you get the benefit of a doubt early in the game, maybe not as much. Musíš jim mahnat strach, ne? Musíš je trošku pokopat, když pak budou bát a budou urezávat míče. Ty vole, co to je za centr, ty vole, to je třikáky? Já nevím, to jsi chtěl akorát gólo z takový dálky nebo co? Ne, já jsem to chtěl přijat do, jako k vápnu, ale ne až do vápna. Ale co to je, nabíjejte si vy buzí. Valencia at their best today. They need to be in this company. Rodrigo put in from the wide area and he banked it away. It's a corner for Valencia. The save of top class quality, really. He's in the right place, wasn't he? Corner played into the middle. Well, suddenly they could be on the counter-attack. Ty vole, a běh Griezmane. Tak to se mi líbí. Já končím, ty vole. Já se tady toho dokončím. Griezmane zase stál na bránu, nedá gol. Dá to nikam, ty lepe. To ti máš dobrý útočníci, to je pravda. No mám, výborný, úplně. A chance to create something. To si děláš, pr... A teď... ...got the technique to deal with the press. And he gives it back to him. Taking on the defenders. Well, the cross doesn't get past the first man. Kevin Gamero. Fuck you! Ty vole, běž Griezmane. To si jaj, prdě, ale tady to už asi po třetí. Já vždycky musím mít takový štěstí na brankáře. Ale no tak. To nebyl faul, to bylo míč. Já to myslel taky na svýho hráče, ty vole, tam se bálil půlku života v Kotrmelci, kdyby mi jdou trhl. To break up the play, looking for teammates in the middle. Okay. Carrasco. Tosti. Neatly intercepted. Ale co tady to zase je za centr, jak to má být před toho hráče a ne nikam za bránu. Hej, ale to mě nasilo s tím Griezmannem, jak ti to vytečoval. Rodrigo.
Referee signal play on for Valencia. Good challenge. Well, it will be a throw. It's gone out of that player there. Good football between these two. Nice passing. Read the intentions of the opposition there to make the interception. Montoya. Atletico Madrid winning possession. Excellent pass. No offside, he's in. Ah, co to ty obránci. Proper old fashioned clearance there from the defender. Tries the cross here, Carrasco. Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. Ale tady to taky byla nejstátní malý přihrávka. Já jsem za ní spokojený. Tu vole! Tam kopáno prázdná. No ty máš taky úplně udělání střely. No, zatím už žádného nebezpečná. No to já už mám rovnou tři. No. A žádná neproměrněná. Nebo proč to přibýká vždycky na jinýho než potřebuje? To je nějaký divný tady to právě. Ty vole, to jsou mu přihrávky, ty vole. Bafni si ho pěkně. Pojď. Co to je? Ty prase. Tak to bylo luxusní. Tak jak jsi se tam svalil na ty kolena. Na ty koleníčka. Já už Gabi. Trying to switch on the attacking power in this situation. Co si děláš, prdě, já u vápna na to ztratím, to mě posere docela, když je. Well, that is half time. The score is 0-0 here. No, tak já znovu máš hodně velký štěstí, jako jak tak nějak vidím. Here we go with the second half, and here come Atletico Madrid. There's a dangerous feel to this attack, it's looking good from their point of view. No, co to je za centr hoší? Co to je? Jako, co to má být? Jakou to má být? Parejo. They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. Here's Carrasco. Well, they're in a good position here. Real sprint on now for Gamero. He can cross it now. Carrasco. It's not really a one. And he's shot off now. Tanoa, di tam nebyla Tanoa. Rather skewed off his head in the end. Yeah, he didn't catch it properly. I think he probably closed his eyes there. Rodrigo. Could be dangerous. It's Pereira. Just lent the ball to his mate and got it back again. Good defensive clearance there. That's relieved some of the pressure as the defender clears his lines out of play. Montoya. Ty vole, boš to v domíš nechal kopat.
A proč jsem ho právě tak je nakopnul. Tyvo, tak tady jsem, tak to vybaví ty guidy, viděl jsi to. To jsem tě úplně... Ty se z toho míče nedotká taky ne, ty vole, teď bude machrovat, že to chtěl, ty vole. Jsem tě výpek úplně, jsem tě výpek na pekáč, normálně. Tak to mě posadá, hoši, tak ty tady jede. No ty prase. Mě posadá, 60. minutě, pane rozhodčí, prosím. To se zvedavej, kam to kopnu, ty vole. Pane rozhodčí, prosím. Tak jo. Pojď. To mě posteroši, tak to mě za, tak to, já končím ty vete tou hrou. Ty jsi dokopnul tak jednoduše. Protože já nemůžu dát prudku, pak by dopadlo jako to, že bych přestřelil bránu, prostě. Musíš jenom tam, kam to chceš a teď jde jenom o to, abys tam neskočil. Ty vole, to mě poser. Olé. To mě poser. A pak tady to, co to je za hru. Jsem brankář, tam stojí a kouká na to, jako kdyby to nebyl, nevím co. Já vám dám, že Atletico Madrid je silnější tým, že mě porazí. Nic. Já, no, tak teď, já, kdo vím, co dělá ten brankář. To jest, až to půjde vedle, ne? Je poser za tady to gál. Tam můžeš střílet furt. Počkej, já mám červenou! Aha, no, aha, tak já ještě k tomu dostanu červenou. Tady ten zápas se přímo jako lahodlný pro moje ušiska. Jo, mi se taky líbí, to bylo vlastně kdo z koho a vyhraje ten celkový, takže se mi líbí, že vedí 2-0. Ty vole! No konečně, hoši, ale! Konečně to proměnil, konečně. A ještě o tu tyčku, já jsem myslel, že to zase minu. Na gáfě. Poté, hoši, musíme to vyhrát. Trying to switch on the attacking power in this situation. Where it is. Put into the middle. Saul. Good work, really, to read the intention of the pass. There's good progress with this attack. To si děláš, dobře! Vidíš, že tvůj golman aspoň něco umí chytat. Škoda. Ty vole, kam to je, kam, řekni mi kam. Ty vole, půlka týmu se tam sejde, ty vole, a nevíme. Jo, prdele, co se umáš. Nemám stop. Tak to jedeme, borci, jedeme. Saul.
No mistakes. Keep the concentration. Keep the ball. That'll be the message from... No, tady to se mi přestává líbit s týma tvýma obráncema. Ale co to... Ne. Na to zapomeň. Na to zapomeň hnedka. Sprint on now for Gamero. Decided to go infield, looking dangerous. A Griezmann, promiň to už. To si až... Tak teďka končí, kámo. It could tip the balance now. If they take the corner right. Decided to take a short corner this time. Gabi. Offside, ještě odpíšte a offside. Pane Boha, Majrana, křížku, pomocte mi. No tak to mě poseroš. Tak to mě fakt zničí, kámo. Tak tady to jestli prohrál, tak to mě psychicky zroutí. Ale co to je? No tak. Ty vole! Tak to mě po... Ty vole, tak tady to je fakt ohubo, ale... Ale co to je, to jsou fauly? No ty vole, co to je? Hele, já si jdu pro pohár. Well, they're